tak nějaká pevnost. Zlatý asi největší obslužný bar, co jsem kdy viděl, že? No, dám si rohosta. Dávaj čepovat. Tam plesknu kartu. No nejdřív musí zaplatit, aby to teklo. No, počkej, tak já to tam. Zkus tam mávnout. Mávej. Nebo zamávej. Nebo zazvoň, jestli chceš pivo. Ládenzín. Naléduj to tam. Dědečku, kam jdeš? Slušte se u nás. Co to je? Ale povedlo se ledničce načepovat rozec pod mami. Come out, where do you are? Dobrej cirkus, že zladí? Že dobrej cirkus.